Kam pak to tak všichni spěchají? A kam to vlastně s nimi ten autobus jede? Není to žádné vojenské cvičení ani útěk před povodněmi. To jenom členové fotostřediska při Osvětovém domě v Lounech odjíždějí do Českého středohoří ke své pravidelné školící činnosti. Scházejí se každý měsíc, aby pod vedením odborníků svou práci zlepšovali a vzájemně vyhodnocovali. Není bez zajímavosti, že v tento den bylo nafoceno celkem 880 černobílých i barevných obrázků. Jestliže i vás fotografování baví a chcete se v této činnosti zdokonalit, přijďte se také přihlásit do fotostřediska. Každý zájemce je vítán. Klopená dráha lounského cyklistického stadionu je chloubou našeho města. 3. června pokračovala letošní cyklistická sezóna celostátní soutěží ve sprintu a v závodech za motorovými vodiči. Ve sprintu zvítězil Štark z Dukly Pardubice. Populární dvojice Mikulšica Škvarenina získala prvenství v závodě tandemů. V disciplíně, která se v Lounech těší největšímu zájmu diváků, v závodě za motorovými vodiči, zvítězil Pánek z favoritu Brno s vodičem Šmerdou. Také v příštím roce se na lounském velodromu odehraje celá řada celostátních závodů. Kulturní život v našem městě neustal ani v létě. Vedle jiných akcí se konala také zdařilá výstava prací členů fotostřediska Osvětového domu, kterou navštívilo za 14 dní přes 600 lidí. Snímky našich fotografů amatérů byly opravdu zajímavé. Všechno má ale svůj konec. Nenechali jste si výstavu ujít podobně jako tato děvčata? Tak příště přijďte raději včas. Možná, že bychom ta dvě děvčata, která zmeškala výstavu fotografií, našli tady, na městském koupališti. Každý si tu přijde na své a každý se taky po svém baví.
Odpočívat tu můžete pasivně, ale i aktivně. Všechno bylo v pořádku. Jenom to nám vadilo, že se každý návštěvník musel proměnit v potravinářskou samoobsluhu. Otevřít tu alespoň jeden stánek s občerstvením by snad nebyl až takový problém. Nebyl by konec srpna a začátek září, aby se na Lounsku nečesal chmel. Podívali jsme se do Smolnice, kde mají tu zvláštnost, že si stačí občané očesat chmel sami, bez pomocí brigádníků. Další zvláštností je, že rekordmanem v počtu očesaných věrtelů je muž, pan Seifert. Alespoň tomu tak bylo v den, když jsme tu natáčeli. Očesáním ale práce se sklizní chmele nekončí. Je třeba očesané hlávky ještě usušit. Teprve chmel v takové podobě je základem nejen pro vaření piva, ale i jako surovina v kosmetickém a lékárenském průmyslu. Archeologický průzkum ve Březně u Loun, který vede doktorka Ivana Plajnerová, podává znamenité svědectví o 600 let starém osídlení tohoto místa. Osídlení, které můžeme sledovat až do roku 900 našeho letopočtu. Na nalezišti, které pokrývá plochu 4 hektarů, odkrývají archeologové nejprve vrstvu ornice a teprve potom, podle různého zbarvení půdy, poznávají stopy starého osídlení. Takzvané kulturní jámy jsou nejbohatšími nalezišti keramiky. Tento střep patří slovanské nádobě, jak o tom svědčí okrasná vlnovka. Z nalezených střepů sestavují celý tvar keramiky. Několik druhů nalezených nádob svědčí o několikerém osídlení tohoto místa. Střep nádoby z doby bronzové, germánská keramika z doby stěhování národů, slovanská keramika pražského typu a slovanská keramika z přelomu 8. a 9. století, zase s charakteristickou vlnovkou. Čtvercové chaty s ohništěm v rohu jsou dokladem slovanského osídlení, k
které v letech 600 až 900 našeho letopočtu postupně vytlačilo osídlení germánské. Znalost výroby železa potvrzují pícky a zbytky strusky a dřevěného uhlí. Březenští Slované byli zemědělci. To znamená, že se už neživili převážně lovem. Zbytky obilí ani obilná sýpka ale neukazují na úroveň této zemědělské výroby. Proto archeologové pečlivě prosívají zeminu, aby nalezli zrnka, z nichž by bylo možné poznat, zda šlo o zemědělství stěhovavé nebo stálejší. Výsledky pečlivé práce stojí určitě za zhlédnutí. Březenské vykopávky, které potrvají ještě nejméně 10 let, přispějí k přesnějšímu datování příchodu Slovanů na území celé naší republiky. Při oblékání se může ledacos přihodit, zvláště když je někdy muž sám. Naštěstí jsou ještě na světě ženy, které se o muže postarají. Hodně je jich také v lounském Panaru, kde ušijí více jak 70 tisíc košil za jediný rok. Jak se rodí nová košile? No především se narodí jednotlivě. Všecko se tu totiž dělá ve velkém. Nejdříve se musí stříhat. Buď ruční pilkou, nebo potom pilou pásovou, která je pozoruhodná i něčím jiným. Obsluhuje ji totiž jediný muž v podniku. Nepočítáme v to samozřejmě soudruha ředitele. Sériová výroba je určitě rychlejší než šití jednotlivě po domácku. Nejlepší pracovnicí závodu, soudružce Jankovské, projde denně rukama 600 košil. Ani žehlení límečků nemá obvyklou domácí podobu. Stejně jako obšívání dírek a přišívání knoflíků. Abychom byli s výrobky spokojeni, je tu i kontrola kvality. Po konečných úpravách se už košile v závodě dlouho nezdrží a my ji brzy najdeme v regálech našich obchodů.